zdravím, kdo koukáte na tohleto video. Dneska jsem si na dovolený v Chorvatsku trošku ráno přivstal a vydal jsem se na jedno speciální místo, a to po stopách Vinnetoua. Musím to prostě vidět. Doporučuji si udělat zastávku na tomhle místě, stojí to za to. Tam budeme, už se blížíme. Taková nenápadná odbočka. Člověk musí koukat do stran. Když se podíváte tam dozadu, tak tam je vidět taký parkovišťátko. Jsem pořád čekal, že mi přijede Vinnetou naproti, na koni s Outlanderem a nic. Je to tady hodně hezký a ještě bych se chtěl podívat na to druhé místo, které je kousíček odsaď, pár kilometrů, kde se Vinnetou natáčel, kde jsou ty skály, kde byly ty slavné záběry. Tak uvidíme, jestli to najdem. A než se sem vydáte, tak se určitě předtím mrkněte na Vinnetou, ať to má tu správnou atmosféru. A pokračujeme dál. Tak a zhruba 19 km odsaď se nacházejí filmové lokace, kde se natáčel Vinnetou. Takže se tam rozjedeme. Nebo něco vejš v horách. Cestou jsem tady narazil na takovýhle krásný domeček. Zahrada. Fíkovník.
tam nějaký přezrálý. Ty nejsou dobrý. Jsem tam nechal nastartovaný auto, to bylo docela sranda, kdyby mě tady někdo nechal. A ujel mi tělo. Tak byste tady odbydlel. To je jediný auto, který jsem tady potkal za celou dobu. A tohle ještě. To je prostě paráda, to není možný. Vše mi smutno, že v cetě jdu. Jediná věc, co mě nehraje, je který ten Vinetu mohl běhat v těch sandálech. Tady je to samej trn. Já nedělám nic jiného, než že se vyndávám z nohou ty kostny.